teď. Takže já vás vítám u dnešního videa z Minecraftu, tady už jsem si vytvořil svět, survival, tady vidíte. Dáme si můj oblíbený seed. Create new world. Točím to ve 9 hodin. Co? Jo, a je tu se mnou můj kamarád. Pozdrav. Čau. Asi jste poznali, že je to Petr. Vy asi ještě nemůžete vědět, kde je to Petr, bo naše video, co jsme točili, jak jsme šli ze školy, tam budu dávat až zítra. Nevím proč, ale až zítra. Nemůžu tam dát dneska. Zítra lepší. Tak až zítra a nebo dám mu tam dneska, co? To stihnem. Dám mu tam dneska, takže ještě budete vidět, to je to Petr a my si dokoceme na dříví, bude to tak asi, nevím, 5 až 6 minutový part. Bo nechci točit zbytečně dlouhé. Jo, a klidně si píšte do komentů, že nemám točit, že prostě trapné, netoč už. Mě to stejně neodradí, budu točit dál. Natočím třeba jiný tutoriál. Co? Jak? Už to vidím. Lukáš zabije Petra. Ne, já myslím třeba nějaké paslíčky. Na tvém serveru třeba. Umíš ho dát na 1.4? Jako co ale? Ten server. Tak se podívej na videa, no. Já myslím tvůj, ale. Já ho mám na 1.4, ale zatím se tam nikdo nemohl připojit, aspoň se to nepovedlo. A myslíš, že já budu moc? Nevím, nikomu se to zatím nepovedlo. Zkusíme. Tam bychom třeba mohli dělat tutoriály, já bych dělal pastičky, různé redstone návody, sice do redstone nejsem žádný gurmány, ale prostě něco málo z něho umím. Třeba v modu IC, tak tam jako gurmán jsem, jo, v těch obvodech. Dokud tam je strom, nenávidím vysoké stromy. Tak, jak má ten čas? Tomu se vemu, bude se hodit ovce. Sorry, potřebuju vlnu. Na postel. Ovečko. Ale kdyby ovce dávaly 2 vlny, kdyby jedna ovce dávala 3 vlny, tak zabiju jenom jednu. Já nemám rád moc muziku, sondy si trochu změníme. Ty vůbec nic neříkáš, hej. Kdo? Co? Kdo jako já? No. No tak já s tebou teď nehraju, tak jako nemusím mluvit. To máš pravdu, točím já. Ale jako něco říct můžeš, ne? Aspoň hichikiriditiny. A, B, C, D, E, F, G, A, bla, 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 bla. Říkáš to blbě. Já vím.
Tam to blabla nevím, jestli to je patří, ale to je. Tak. A já budu jenom doufat, že najdu břizy. Břizové stromy. Možná víte, proč, bo se mi to břizové dřevo strašně moc líbí. Tedy tam je uhlí. Podívám ještě na co hlavu. Měl napisu než ten začátek. Postavíme si takový malý baráček prozatím. Něco vám řeknu, moc stavit neumím. Petr mi to rozsvětí, co? Jo, no. Ale jo, trochu umí. To si děláš srandu? Kdybys neuměl stavět baraky, tak nepostavíš ani barák, jako. Tak to bych nesměl postavit tu skleněnou sochu na serveru. No. Stejně byla hnusná. Natěžíme si i nějaký kamen. No, mám v plánu ho vypalit. Asi víte proč, bo já prostě mám rád design. Petr, No? já stavět neumím, ale mám rád design. No tak já budu kopat trošku off-screen a uvidíme se příště. Dokopu ještě tady ten kamen a tak čau příště. Čau. Čau. Pozdrav. Čau.